Historická městská plovárna u svatého Václava v Písku by se už v příštím roce mohla dočkat rekonstrukce. Na opravy dětského brouzdeliště, sprch i technologie vodního hospodářství a úpravny vody bude potřeba 13,5 milionu korun. Město by 85% z této částky mohlo získat jako dotaci z regionálního operačního programu. V případě, že by město Písek nebylo úspěšné v získání této dotace, není v současné době možné z městského rozpočtu rekonstruovat plovárnu v objemu, který je naplánovaný. Nicméně v návrhu rozpočtu na rok 2014 by tak byla vyčleněna určitá suma na nezbytně nutné úpravy, aby plovárna splňovala hygienické normy. Plovárnu u svatého Václava z roku 1935 navštíví ročně 20 000 lidí.